Budeme dělat reakci na 3 shorty od kanálu Game Loser. Asi to tak mám jmenovat, já to totiž vůbec nevím. Teda, je to můj kámoš, to je epický, ale má tu nový videa, teda starý, nevím kolik, 2 zhlédnutí, 4, 2, jdeme se na to podívat. Takže čau lidičky, jdeme openingovat tento set z 25. série Lego figurky. Otvíráme a co nám to padlo? Paní Hadice, Jesík. A natáčí to tady Potky, který by se chtěl... Já zapomněl jsem, tohle točím po Dehuří a on tam říká 25. série. O můj bože, já se z toho zblázním. To je jedno, no prostě bla, víš co. V realitě to má být tohle a tohle. No nechci to mít dlouhý jako to první, který mělo přes 11 minut. Ale prostě, jo, Potky, to je můj best kámoš. No, jdeme se koukat dál. nechat odhalit za 500 odběratelů, tak prosím To je hodně a tohle fakt nikdo nedá. Ani z mých odběhatelů by to nikdo nedal. Pokud to dáte, tak jste epický. Dírejte. No a jdeme to sestavit. A je to hotový. Vypadá to mega cool. Kápím, proč ty nohy měly obráceně? Kámo to neviděli ten návod, nebo co? To je jedno, jdeme dál. Takhle s tím pláštěm ze zádu. Ten plášť jako má hodně. Přijde mi, že jste mě neslyšeli, doufám, že jste mě slyšeli. Jo, mimochodem si chci podobně recence setů. Recence všeho úplně. Nebo nějaký gaming. Tak. Dejte odběr, abyste něco od něj. Tak, aby se vůbec viděli, že něco takového vyšlo a jo a jdeme dál. Dobrý ty. Tak jo, jestli chcete, abychom otevírali další balíček, sice ne už Dungeons and Dragons, tak musíte dát aspoň jeden odběr do tohohle videa a tož je za tuhle noc. Prosím. Tak cz. Čau, ani nechci vidět. A můj další video. Nehoď. Ne. A jdem na to. Čau lidičky, vítáme vás u dalšího videa. Za to Já tě nevítám. jste dali odběr. Tak vám dneska ukážeme další opening. Vážně? Ale já jsem žádný nechtěl. Dneska máme tady opening stejné série. To úplně, počkej. Videa za to, že jste dali odběr. Tak Přišlo mi, že tam to nahval do té stejnké habičky. a dneska ukážeme další On fakt to nahval do stejnké habičky. Vy ještě nevíte, jo, co, ale já, jo. Tak se jdem na to podívat. opening. Dneska máme tady opening stejné série. Úplně. Tak jdeme na to. 26. série. Co nám padlo? 26. A proč tam máte, a proč tam minule to byla 25. Dungeons Dragons a najednou je to 26. Ty vagu, co to mají za ultimátní sérii a ještě to má kepici od Dungeons Dragons. No, jdeme se dál koukat. A je to Jaká divná robotka. robotka a miminko. Miminko! Proč? A proč to mimino je už postavený? Jdeme se na to podívat. Já si myslel, že už jste to viděli. Takže jdeme to složit. Tak my se s váma rozloučíme Aha, já jsem myslel, že jste to složili v tom obchodu, to je jedno. a ukážeme vám to, až to bude složené. A tady máme postavenou Postavenou chůvu.
tu robotku. Kámo zase mega cool, ale nejvíce Chůvu. já se na tom líbí to mino. Zřejmě divně se to vyslovuje, ale prostě ono, jak je to malý. Baby, ta Classic Space Baby. Takzvaně jsem to pojmenoval takhle. A jinak by to měl být asi Classic Spaceman Baby. Nebo tak nějak. Jsem čekal, že ta hlava bude trošičku mimo, akorát, že Tak jako mimo, jakože bude mít, jakože bude šiblý nebo co. a byla rovnou s tím. Ne, ona nebyla, to jste jen vy tam dali. A ono, jak je to mini, to víme, tak je to mega hustý. Takže Já vím, že je to hustý. To, tak polovina lidí, co to kupovalo, tak to kupovalo kvůli tomu miminu. jak takhle vypadá ze zádu. Úplně normálně. Jo, mimochodem, tohle točím v kuchyni. Budeme rádi za další odběr. Jelikož Já budu taky, když mi dáte, já taky budu rád, když mi dáte odběr. jinak tedy postavíme druhou Když ti nedáme, tak to postavíte. Tak to ti asi půjdu dát, aby to neviděl. nejzásnější z tohodle brouka, z této série. Tenhle ten brouk je druhý nejvzácnější. Možná tak nejméně vzácený, ale to je jedno. Tenhle ten dvojruky je Kamo, ten je tak třetí nejvzácnější a to je všechno. třetí nejvzácnější. Akorát, že Číži, vole. jelikož máme Já jsem spěhostej mimochodem. Pokud se to neviděl, tak je to hustý. toho jsme nenatočili. Bohužel, a jsem i něco to já. Aspoň jsem to nemusel vidět. Tu robotku jsme dneska získali. Oni se přiznali, že to udělali stejný den. A tohohle brouka, což je hodně vzácný. Počkejte, vlastně to je teď tohle video. Tak nic. Takže čus. Čau. Čau. No, vole, čo. Čau lidičky, vítáme vás. Jdeme na poslední a za to jsem velice rád. Tady máme další natáčení. Jelikož jste dali odběr, Já jsem ho nedal. tak jsme koupili další pack. Totálně jste ho koupili, a proč tomu říkáte pack? To ani není pack, to je mystery box s jednou figurkou. Je to znova 26. série. Ale v krabičce Dungeons and Dragons, které jste už dvakrát použili. To je epický. Tak jdeme na opening. Tak otvíráme a necháme se překvapit. A je to... A je to ten Behokoň, to už dávno věděl. Yes! Yes. Nejvzácnější postavička My z jsme té si to série. tak přáli. Jdeme ji Pojďte. sestavit. Co tam dělá? Tak ten kehit na ten plášť. Tak ahoj lidičky, uvidíme se, až to sestavíme. Čau. Myslel jsem, že už se neuvidíme. Čau lidičky. Už jsme postavili tady... Tomu Parody video něco nového. To je nic není. To je jedno. Jdeme dál. naší mravenčí královnu, hlavní záporák to král. v naší animaci. Fakt, já jsem ji ale ještě neviděl. Takže jestli dáte víc jak 20 odběratelů, To nedáte. Ani kdybych vás to donutil, tak to nedáte. tak vám ukážeme, jak budeme sestavovat set z Lega Ninjago. Budete ho rovnou stavět? To já nedělám. Ale možná to udělám. Pan kameraman názorně ukáže set. Tak to je epický. Obsahuje to 4 figurky, z tohož 3 mám. Jak můžeš mít 3 z toho? To nedává smysl. Když jsem u tebe byl, tak když jsem byl ještě před tímhle, než jste to koupili, tak si tam měl jenom jednu z toho. Jelikož jsem velice dobrý sběratel, Až na to, že vůbec.
Je to velice dobrý set. Jo, ještě nemám toho. Jo, to vím. A příští, jak bude ještě velice lepší set za stejnou cenu. Že jinak Velice máš se provedeno. vyplatí. Stálo to 260. Já vím, že se vyplatí jako ten příštího, který bude ještě masivnější dan. O ty hochu větší a bude tam mít dehixy nebo člena zakázané 5. 3 korun. Jo. Jako vždy z pompa. Ty vole, no tak tam to mají předhažený. Jako vždy. Pompo má totiž nejlepší produkty. Možná tak nejhorší. Nemá. Největší kvalita, A co co? může Možná tak nejhorší. být. No největší kvalita je přímo na Lego kámo. Taký Lego Cam, to je Lego Com, ne Lego Cam. Určitě kupujte na Lego.com, ale může Přesně tak. A není to řekl správně. Je Lego Com a to je vše. i na pompu. Všechno se vyplatí. Máme to na pompu. Nakupujte. Tak my se vám ukážeme, až to se stavíme. Tak čau. A tady máme A oni nepostavili, to je všechno, takže dejte odběh, like a čau.